Ty jsi zasekaný jak Agreho váha, když vystoupil. Dobrý, smrdé. Ale zvládl jsem to, ne jak Agreho váha. Klip. Jak tě vydysl. Klipnul Teď chceš mi dát čokoládu na hajzl, vole, nebo nevím. Tam byl levels, nice. Tady já. No jo, jak jsem to vymyslel? Famous. Kurva! Mě baví ten agres s těma 18 kilama. Damage je třetí. Krupy, tak tohle bylo velmi pohlcové. Jo, kometu ESL, vole. Piči, vole. They talks about my one taps. Piči. Neklipnus to, doufám. To by si chtěl. Flashback. Já ti ukážu, jak to dělá. Dostal to, prosím tě. Kde byl Mates? Už je mrtvej. Oj, tu rampa, yes. Já jsem čekal, že to... Ne. A kde bacha? Jak je pil? Yeah! Kozy ty nehraješ s nima? Nehraju. Dobrá. Mě to blblo, vole, kvůli tomu. Je tam na close. Hello there. Ty piču! Ne, já jsem čurák. Vole. Výborně, Pilzi, výborně. WTF? Až jsi mi z toho skřivil monitor, mre, jak jsi hluchej. Mami, na tebou si skočil. Vidím ho. Teď tě odprám. More! Volný! Já mám frak, teď mluvte. Já mám 1-1-2. Čum, já jsem ta, linka bezpečí. Taková ta... 112 myslíš. Ne, počkej. Teď mluv. Čím na ten flash a kde koukáš? Koukám. Jedlo. A one tap. Ne, dva tam šli, jeden tam šel určitě, nevím jak... Proč to mě pouštěli, vy jste úplně dementní vyřízaný. Pod oknem. Krupy, tak tohle jste neviděl. Mě se zasekla myš. Hizomanias. Za tebou. DJ Wage. Můžu to vyměnit, prosím vás. No, ještě klačneš. Je debil. A co? Hlasuješ to defuznou, vole. To je debil. Já mám def No. Kdybys šel hned a... Za tebou, možná? Tam byly oba na tom medu. Jo, ok. Bych je v boběch, kámo. Spíc.
Spitz! Yeah, Spitz! Buy me a sniper. Buy sniper. Buy sniper. Amir, buy sniper. Okay. Let's dance. Odkud mi dává? Jo, aha. Záda! Kámo, odkud mi dával to? Tady zádu třeba. Hej, jak se mluví? Čím se mluví, vole? K. Asi Do píči, ty skurvený malý děcko! Čuráku, vole! Tvoje máma tě nechtěla buzerante, vyblala tě do záchoda kundo malá, vole. To je rozsypaný jak si. Nice, Agra. Pacha, ještě jedno, dobrá. Hello there. Co to je pořád? Teda. Nice, ale jeden schody pořád bych řekl, nevím. Mám mu dát noscope? Ne. Dobrý začátek, kluci. Kámo, a já se ti neubral tolik. Ale já to byl, vole. Hej, tak ty si mě fakenul. Zara. Já to je... Pičo. Vole, teď máš bláto na hřišti, ne? To je slyšet. Kam si koukal ty? To jakoby já jsem Tichu. A kde? Jsem tagnutej top mid. Dobrý flash! No, ten fakt. Jdeme ale bombu, Kare. Je. No, tak ti hodil krupy. Krupy vyhoď bombu. Super, vole, úplně dolů. Ty jsi úplně čuro. Dobrý, tak já ti hodím na to. Hej, tak využijeme, ne? Pavle, ty jsi taková píča. Kdo smoknul ten mid? Jsi zabil smou. Krupy to smoukl. Čus. Čus.